Spousta místa i pro vícečlenou rodinu. To je dům v Dolních Loučkách. Jmenuji se Pavel Daněček, jsem MM Realit. Chtěl bych vás přivítat v obci Dolní Loučky, konkrétně v místní části Střemchoví. 5 kilometrů severozápadně od Tišnova. Nabízíme vám zde rodinný dům se zahradou v klidné části obce. Centrální chodba je prostorná díky malé šatně pro odkládání svršku. Kuchyň je prostorná, světlá a plně funkční. Kuchyně navazuje na obývací pokoj, zútulněný jak krbem, tak výhledem do zahrady. Do podkroví se dostaneme po pěkném dřevěném schodišti. Koupelna je prostorná a určitě se v ní nebudete cítit stísněně. Po náročném dni si můžete zvolit, zda použijete sprchový kout, či upřednostníte relax ve vaně plné bublinek. Podkroví nalezneme 3 prostorné pokoje, které vám dodají dostatek místa k životu i odpočinku. Mimochodem, výhledy jsou tu úchvatné. Parkování lze využít garáž. Ten dům je prostě dokonalý. Přijďte na prohlídku.